Není ti jí vůbec líto? Proč? Vzala si raknici, protože chtěla slávu. Se všemi je to stejné. Chtějí mít ty své ksichty v novinách. U slavné Sary Jane Smithové jsem očekával mnohem větší odpor. Byla to brkačka. A jen díky ní bude za chvíli celá planeta samá raknice. A pak začne sklizeň. Aspoň, že pořád dejchá. Nešlo jí pomoct, dostalo by nás to. Vladeríni jsou podrazáci. Zastavíme to, pojď. Pane Smithi, dálkově aktivuj vladerínský teleport. Chci k ním na loď. Mám dostatek energie jen na jednu cestu. Nedá se nic dělat. Nebudu to sledovat, jak Luke umírá. Kdo zachrání svět, když se ti něco stane? Teď je na prvním místě Luke. Raknice se šíří po celém Londýně. Je naplněná octem. Uděláte přesně, co řeknu. Nebo vás rozstřílím na cucky. Je naživu. Všechny to uspává. Jak se dostala raknice z domu Sary Jane až sem? Vždyť jsi viděla ty semínka, musí se šířit. A zjevně není dobrý nápad je vdechnout. Možná z toho je Luke nemocný. Infekce 87%. Bolá rany. Rany? Luku, raknice, dostala tě, že jo? Jsi v pořádku? Jo, dobrý. Zníš strašně. Kde je Sara Jane, stará se o tebe? Ona odešla najít Vladeríny. Luku? Luku? Je mu zle, vážně zle. A Sara Jane odešla za Vladeríny. Musíme to vyřešit sami. Jen my dva. Opravo, pane Clyde. Jen my tři. A ty jsi myslela, že to byl blbej nápad brát ho sebou? Honem, jdeme za Lukem. Můj syn umírá. A já nenechám vás ani nikoho jiného mi ho vzít. Tak se nehýbejte, mám totiž citlivou spoušť. Děláte strašlivou chybu. My jsme nic neprovedli, jsme nevinní. Čestné slovo. To určitě. Napravte to. Věděli jsme, že se raknice rozšíří, ale netušili jsme, že vám uškodí. Mrzí nás to. Všechno napravíme. Liv? Nemáme jinou možnost, má drahá. Zadávám kód do počítače. Zničit všechny raknice.